Tak ahoj, já bych tímto chtěla poděkovat pár lidem, kteří nám přispěli na startovači. Ti lidé jsou Honza Snášel, David Behlík, Honza Moravec a náš Žužin. Moc děkujem a doufám, že si trojku užijete. Neboj, najdem někoho jinýho. Co ten o tom asi tak ví? Už ani tu dýku nemáme, aby to rozkoumala. Tak ta je mocnější než my všichni dohromady.